A my se díváme na jejich dobrovolný hasičský sbor. Ten byl založen roku 1914, stalo se to tak 28. června roku 1914. Důvod byl prostý: ochránit sebe, své spoluobčany od ničivých požárů, které v předešlých 2 letech tuto obec postihly. Takže podívejte se na tyto borce, to je výborné. Tak to jsme tady ještě asi, přátelé, neměli, že by spolu s dobrovolnými hasiči tež jezdil člověk, který se stará, který je jako vlastně záchranář. Počkáme si ještě, až si odpojí koňské spřežení a potom už budeme poslouchat jednotlivé pokyny. Samozřejmě poté, co nastoupí na startovací čáru, proběhnou nám těmito kužely, přeskočí takovou malou překážku a pak už bude záležet na její šikovnosti, jak se poperou s vodním živlem a samozřejmě především s tím ohněm. Takže Sdružení dobrovolných hasičů Dubě Jovice. Takže přátelé, pokud jste přišli trošičku později, tak vězte, že naše družstva mají přísné regule. Hanička, naše startovací dáma, seřadí všechny tyto borce na startovací čáře a já už teď nechám prostor pro to, aby Hanička Šímová je mohla také odstartovat. Jsem na chvilku asi skočil trošku tý ponožka, jsem celý rozmáčený, víš. Jak máš tu šilky takhle? Teď se neděje rovná, ale se mě hrozná zima. Tak si to nekývejte tam na Mám tam hůžbu se tam. Mám taky. Hele, něco má pouštět nebo? Ne, nic nepouští. Jenom ty, volí pan moderátor. Dopředu. Příkačku pohotově připravit. Takže přátelé, jsme svědky toho, jak se naši borci připravují na tuto disciplínu. Tak ještě jednou prozradím, že zde máme sbor dobrovolných hasičů Dubě Jovice. Takže přátelé, už vodní živel by pomalu měl být v Hanici a už se tak děje, tak pojďme na to, oheň plápolá a teď jde o to, když začnete pořádně tleskat, to znamená, že je dobojováno. Takže přátelé, tak
My to bohužel, a to musím chlapcům prozradit sladké tajemství, že vyhraje ten, kdo je nejpomalejší. Vy jste byli úplně ti nejrychlejší, takže máte smůlu, ale třeba ještě vás někdo předhodí, no. Ne, vy jste se skvěle předvedli, takže přátelé Dubějovice, ty si s ohněm poradili neuvěřitelným způsobem, tak my vám děkujeme, chlapci, za předvedený výkon, my vám děkujeme za to, že jste tuto stříkací soupravu uvedli do tak krásné podoby a vidím, že je tam napsáno rok 1914, tak to zrovna není krásný rok, protože to začala světová válka, ta první nejničivější, nicméně chlapci si s ohněm poradili, jak se sluší a patří. Teď už budeme zase palit, počkáme si na koňské spřežení, které odveze vůz Dubějovický na stranu, abychom mohli přivítat další soutěžící. Jsme jich byli, předpisou. Snažím takhle, no, moc se to dělá. Jsme předpisou. Příkačku zatáhnout. Balóny. Tam ne, tam. Teda fotka. Já nevím. Vnímajte to. Máte svoje kyníky, jo? To jsou vaše No, mají radost pracovat. Příkači, nasednou. Pojď sem. Tady, já Uhasili. Takže přátelé, všechno dobře dopadlo. Náš chlapec záchranář v modré uniformě naštěstí práci neměl a to je dobře. Takže přátelé, zatleskejme ještě jednou Dubějovice. My se to trošku plete s těma českýma Budějovicema, ale tohle je hezčí, tam je jenom 100 lidí tam bydlí, ale mají tam takovýhle skvělý borce, kteří neváhají nasadit si helmice a jít bojovat s požáry. Přátelé, váš potlesk patří dobrovolným hasičům z Dubějovic. Chlapci, děkujeme, jinak se to říct nedá. Tak, přátelé, to byl už 4. sbor, který se nám představil, dobrovolných hasičů, a my půjdeme dál, podíváme se, koho tu máme dál. Měli by být připraveni historici z Prčic, ještě
ještě koňské spřežení nevidím, tak si chviličku počkáme, protože přece jenom přepřehat